jsem spokojený, že se to dotáhlo do konce a že začnu přípravu hned od začátku a těším se moc. Přestup je lepší, že to hostování přece jenom pak první půl rok třeba v pohodě, ale ke konci roku pak to může znamenat, že třeba trenéři spekulují a tak. A já jsem radši, že to přestup už a i tak jsme to chtěli, já sám. Důležitý je samozřejmě se sehrát s týmem a dát nějakou dobrou přípravu a nějaký cíle, vyloženě ještě jsme ani nezačali, takže uvidíme, jak to bude. Samozřejmě já jsem jdu jako útočník, jako střelec jsem chci, takže chci dát co nejvíc gólů, který pomůžou Jablonci v úspěchu. Je jasný, že každý fotbalista si rád tyhle ty poháry zahraje a my, když to bude mít těžký, tak uděláme maximum, aby jsme to zvládli. Spoustu kluků znám a znám jak z 21, tak jak spolu hrajete a jsou tady dva kluci s Příbrami, takže já věřím, že to bude v pohodě. Samozřejmě ze začátku se budeme trošku očekávat, seznamovat, ale ono to klapne brzo. Jablonec jsem ještě neměl možnost projít, ale samozřejmě hned tak bude chvilka, tak to udělám a co vidím tady kolem, tak příroda je nádherná, takže tady to bude super.